podstatě ještě ne. Milá Lucie, moc díky, že takhle tady chviličku můžeme bejt. Já jsem si totiž vždycky přála bejt v televizi. A budete to vysílat? Tohle určitě. Já mám na vás takovou možná zvláštní otázku, možná vás trošku překvapí. Jo, chcete mě natočit ze zadu, ale tady taky dobrý. No, co? Řekněte. Co to je láska? Láska? Taková věc. Já teda vnímám lásku nejen k muži, který ho mám, ale lásku ke svým povolání a k lidem a k naší zemi a ke všemu. Hlavně já miluju život, mě strašně baví, protože mi přijde, že život je experiment. Dá se prošvihnout, ale dá se si s ním hrát a dá se zkoušet. A doufám, že tady ještě budu dlouho a že se sem ještě párkrát vrátím, protože mám pocit, že jsem stejně všechno ještě nepochopila. Já musím znovu říct, co jsem vám řekl před okamžikem, když kamera neběžela, a cítím to teď znovu. Já jsem do jisté míry citlivý na energie, a vy když začnete hovořit, tak skutečně to přes vás neuvěřitelně teče ze zhora. Je to tak. Berte to napůl jako kompliment a napůl jako radostné konstatování. Ne, je víte pravda. Víte o tom, milá Lucie? Já hlavně vím, že to není moje zásluha, že to je opravdu ze zhora. A že jestli něco umím, tak to neumím, protože jsem si to strašně moc naučila, ale protože jsem se s tím narodila. Takže já se nemám čím vychloubat. Maximálně prostě děkuju tomu nahoře za ty dary, protože je to neuvěřitelné. A nejen to, že můžu jenom zpívat a dělat lidem radost, ale že můžu jí pomáhat. Protože to je možná ještě podstatnější, než dělat lalala. Já jsem ráda na světě a děkuju. Vlastně já mám pocit, že když je člověk vděčný, tak že ho má Pán Bůh aspoň rád, si myslím. Protože když je člověk nevděčný, tak ty jak rybářova žena ztratí všecko i to, co má. Já toho nemám moc. Podle mě, co se jako lidem na mě líbí, je ta směsice nedokonalosti. Ale jsem ráda, že to takhle je. Já bych nechtěla být dokonalá, to by mě nebavilo a já bych sem asi nudila lidi. Víš, bez blízka. Musíte si to pak dokreslit. Na mě se už nedá moc koukat, to už není líčení, to už je tuning. Milá Lucie, souvisí láska s Bohem? No, stoprocentně. Možná Bůh neexistuje, možná je to láska. Možná Bůh je láska. No vlastně ne, možná určitě. Protože když má člověk otevřený srdce k lásce, tak má i vlastně k Bohu a obráceně. Já jsem přirozeně věřící člověk a dám na 10 boží přikázání jako na pravidla slušného chování. Neříkám, že se mi nikdy neporušila. Ale učím se neporušovat. Měla jste někdy něco, co by se dalo nazvat takovým tím zážitkem, který se nevejde úplně do těch hranic? Mám jeden neuvěřitelný, který mě upozornil na to, že opravdu ty věci existují. Zpívala jsem v zimě, byla jsem na zimní stadion, tam led a všude okolo péřový bundy na mých hostech, na mých divácích. Já zpívám poslední písničku Ave Maria a předtím, když se loučím a přijdu lidem Boží požehnání a ty krásné věci, tak se z dálky objevil motýl, letěl ke mně, sednul si mi na rameno. Já jsem brečela, lidi taky brečeli, protože v té kose není vůbec možný, aby se tam ten motýl objevil. A já jsem akorát ze mě vypadlo, že to mi upozorňovali andělé, že opravdu existují, anebo že se přišla rozloučit Pavel Vrba, protože Ave Maria byla první písnička, kterou mi otextoval a on v tom roce odešel. A podle mě motýl je pro mě symbol. Já mám pocit, že už polopatičtěji mi to nemohli říct ty ze zhora, že to spojení funguje. Ale hlavně jsem ráda, že to mám i natočený a že to mám i vyfocený a že tam byli lidi u toho, protože by mi to nikdo nevěřil. Krásný, věřím na to. Milá Lucie, tady jsme sice v restauraci, je tady trošku hluk, nepatrný, ale přiznám se, že kdybyste mi úplně potichu a úplně jenom v nepatrném náznaku naznačila to Ave Maria, úplně nepatrně, kdybyste mi... Ne, tak ne. Dobře. Já se stydím. Dobře. Já potřebuji víc lidí, jeden je málo, ne. Respekt. A poslední moje otázka. Jsem totiž plach. Nepolíbená za ruku nevzatá. Já tomu věřím. No tak už nepolíbená. Já. Takže poslední otázka už budu se běžet. Poslední otázka je, co byste poradila člověku, který je v tuhle chvíli smutný, nevidí světlo, nevidí naději, má pocit, že to nestojí za nic a nejradši by se vším skoncoval. Protože i takový se můžou nalézat. Víte co, já mám teda velmi praktické poučení, teda dvě. Buď to bych tomu člověku poradila, aby si lehl na záda a 21krát se zhluboka nadechnul do bříška
ale opravdu, aby se mu to břicho zvedalo. Protože potom se mu prokysličí mozek a dostane takovou dávku energie. A nebo by jsem se došla k doktorovi, jestli třeba nemá něco s játrama, s ledvinama nebo s močovým měchýřem. Protože to, když nefunguje, tak je člověk nešťastný, ani neví proč. A když nezafunguje tohle, tak do třetice přijďte na můj koncert, já vás tím třeba nabiju jinak jiným způsobem. Třeba tou energií, jak vy říkáte. Milá Lucie, moc děkuju. A hodně štěstí a hodně lásky. To já mám na rozdávání. Děkuju. Děkujeme. Konec. Je to tam. Stop. Děkuju moc. Ještě potřebuji. Ještě jednu tsunami. Foťák, on si chce udělat fotku. Protože když to mají zasvícený, a on má takový krásný na film, obrovský na film. Ono opravdu s těma vnitřnostma je to tak, že člověk vlastně, když mu nefungují některé orgány, tak vlastně, nebo ono to je...